si a tančíme. Podpořte trošku píchače naše, dívejte se na to. Roberte, trošku mu dej, jo? Peťo, Peťo, a běžte se dívat on, jestli to nikomu nevypadlo, jo? Dívej se, dívej se. Tady paní z Kroměříže, Bystřice, jak krásně tančí, dívej se. A to jde jako, no, Ježišmarja. Intro, ty už máš vařeku jako až v prdeli. Kriste, pane, pojďte se podívat, jako. Tak, dívejte se, no, ty Žukovjani, vám to jde teda. Jde vidět, že jste zvyklí večer sem tam. Ale je, je, jedna končí, nevadí, nevadí. Intro, jde vidět, že ti to jde s chlapama. Děkujeme ti, děkujeme. Děkujeme, vy dostanete toho panáčka za chvilku, nebojte se. Jedeme, tak, otočte se. Ráda, že? Ráda, ráda. Výborně. A Robert Slac jak jede. A Peťo, Peťo, nevidíme. To jí nevypadla děloha, ale jenom ta flaška. Výborně, pojď se, pojď se. Pojď, půjdem na panáka. Ať mě donesou chlapi, na nějakou litrovku a rozlij mi panáčka. Jo? Pavlík, ať mě něco donese. Jedem, jedem, jedem. Jedem. Klíči od autobusu. Pojďte, pojďte. Můžete klidně píchat až do rána, nám to nevadí, máme čas, jako. Proto, a jedem, jedem, zrychlujem, jedem, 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 jedem. A Peťo, Peťo, to není Big B, to je to. Yeah.
Přátelé, nevíte, kdo večer to zkouší, to píchání, jako. Ano, takže přátelé. Nejlepší jsou Poláci, prosím. Nejlepší jsou Poláci, říká tady Marťas, jako. Takže přátelé, kamarádi, vy jste si vypíchali krásné tričko, jako. Takže zítra něco dostanete, nebo vám to možná dáme ještě dneska, jako. A bylo to sranda, jako. A kdo myslí, že to sranda nebyla, tak jste se teda zapotili, jako. A dostanete teď panáček slivovičky, velmi dobré slivovičky. A vy jste se ostatní zasmáli. A já vím, že co se tady bude příště učit, jako.